Skutečně se vyplatí koupit si nové NBA 2K25? Nazdar bowleri, vítám vás u dnešního videa. Konečně jsme se dočkali, protože nové NBA 2K25 je tady a přináší spoustu změn. Ale skutečně tyhle změny stojí za to? To se dozvíš v dnešním gameplay review, kde společně odehráme historicky první zápas nového 2K a řekneme si všechny postřehy ze hry, změny k lepšímu i k horšímu, takže až tohle video zkoukneš celé, budeš mít jasno, jestli se nové 2K opravdu vyplatí. Budu moc rád, když mi svůj verdikt, případně co se tobě v novém 2K líbí anebo nelíbí, napíšeš do komentářů pod videem. Pokud si nový na tomhle kanále, nahoď odběr a zapni si zvoneček na upozornění, aby ti neunikly nové videa. Máme totiž naplánovanou spoustu tutoriálů, jak se co ve hře ovládá, aby si i ty mohl vyhrát mnohem víc zápasů, ať už proti svým kámošům a nebo třeba online proti ostatním bowlerům. Pohodlně se usaď a jdeme na to! Jdeme na to, že NBA 2K25, první zápas, první gameplay, jsem zvědavej, co si 2K pro nás připravilo. Pojdej vy si, máme, yes baby. Bronimu, a jdeme na to, a hnedka začínáme s Tatuldou, pojď. Eliup. Let's go! Máme nový shot feedback, který se nám ukazuje in-game, nevyskakuje tabulka nahoře, ale je to přímo u hráče stejně jako shotmeter. Uvidíme, jak bude vypadat shotmeter u střel, protože u dunků se to zatím nemění. Dobrá dost, dobře, dobrá obrana. Klid, toši, pojď. Money. OK, takže nový shotmeter je šipečka, kterou musíš trefit přesně do rámečku. OK. Fast break, mismatch. Nice and easy. Nedošáneš, Mary. Dobře, dostaň se, nic. To je krásno. OK, nedá, ale nemáme doskok, kámo. Kde je ten Davis, ty krásno? Dej to sem, zkoušíme jedna na jedna z rohu. Ukáž. No, jako... Dobrý, hele, Bronny James má over 68, takže necháme k tomu nějaký prostor. Ty krásu, to není styl, jo, tady toto. Aha, oh, handles, blbečku! Oh, let's go! Pojď slenu, pojď. Money! Oh, let's go! Pojď! And one! And one! Let's go! Ty vole, Bronny, jaký nařachanec. Oh yes. Ale je dobrý, je pozitivní na novým 2K to, že i se špatnýma hráčima, jako je Bronny James Jr., co se týká overu špatnej samozřejmě, tak se s nima dá něco uhrát. V loňským 2K to bylo dost jako náročný a v podstatě jsi mohl hrát jenom s těma lepšíma z týmu. Pojď! And one! Krásná práce. Dobrá defa. Nic. Poskok. Není třeba. Krásná práce. První čtvrtina za náma. Dobrý. Je vidět, že v tom 2K25 je hodně kladaný důraz na jednotlivý hráče a jejich realističnost, což na jednu stranu vypadá krásně, ale v momentě, kdy ovládáš hráče a chceš udělat nějaký pohyb, tak ne vždycky tě to tam pustí, kvůli tomu, že ten hráč by reálně tu animaci dělal jinak. Ten pohyb by reálně dělal jinak. Ty vole, dobře vezmu. Dobrá rýfa. Nic. To je krásno, ten Westbrook. Pojď, nakopni to, ty vole, to je pomalý všechno. Pojď, Eliup. Let's go. Nádherný Eliup. Postmovem klasicky uvolnění. Dobře. Některé věci se prostě v 2K nemění. Pojď. Easy, na sílu, krásně ta tilda. Pojď! Ale dunkujem, ne? Nic. Kamo, ale kam skáčeš? Money. Nejlepší trojkař týmu LeBron James, toši. Ano, skutečně jste slyšeli správně. I když hraju trojkařský signál, tak vždycky vybíhá LeBron. Money.
Jako některý ty zakončení, i když jsou excelent, ty vole, tak jako mám docela nervíčky a docela bych doskakoval ten balon. Než zjistíš, než se ti udělá animace toho, že je to skutečně excelent, tak to docela jako trvá někdy. Ale je to dobrý, jako ty animace jsou relativně reální, protože jo, ne vždycky ti padne totální brick anebo totálně krásný čistý koš. No brády, pa! Ještě, že nepískli faul. 24:34 poločas. Poločas. Tak podíváme se na nový animace, co tady máme. OK. To až zády ke koši? Ne. Přes celý hřiště, přes půlku. Aha, OK, dobrý. Jako reálně všechno je lepší než paní na jedno kolce, no, neříkám nic. Brody James 12 bodů, let's go, kámo. Jsem zvědavý, jaký over bude mít Brony James v průběhu tohohle 2K, případně v dalším 2K, jestli tam bude extrémní nárůst. Ne, kámo, teď jsem na něj jenom klikl. Ty vole, skáče mi tady komputer sám, jo. Ty kráso. Dobrý. Ty vole, proč nejdeš do koše, Ravesy, co tady vymýšlíš? Ježiště Kriste, Brony, Brick Squad. Ty krávo. Tak to je docela slušný. Pojď. Payback. LeBron James. LeBron James. LeBron James. LeBron James. Mismatch. Cash. Kamo, ty slidely prostě nepadnou ani za zlatý prase. Vypadí prcku. Takový lay-upy na nás, chlapče, nemůžeš. A vypomáhání v obraně, respektive přepínání na jiných hráčů, pokud potřebuješ vypomoc, mi přijde v některých situacích mnohem rychlejší, ale samozřejmě jsou i situace, kdy ten hráč jako než se otočí na ten správný směr, tak to trvá 100 let. Ale přijde mi, že je to realističnější jako v tom tukej. Ty vole, Vanderbilt jde bráním, ne? Klasika. Na co dělat layup, když můžem dávat stop jump ze špatného úhlu? Jsou prostě některé věci, které se v 2K nezmění. Máme my jsme, Joši, pojď. Tady vole, přiveď mi dalšího pivota, díky moc krát. Ach bože. Já mám my jsme pod košem, ale proč si nezahrát, vole? Proč si nezahrát s dalším obráncem, že jo? To by bylo moc jednoduché. Přijde mi, že sprint těch hráčů, jakože sprint, je hrozně těžko pádnej. Ale extrémně. Jako ve srovnání s loňským rokem je to, nebo s loňským 2K je to snad ještě pomalejší. Takovej ten burst of speed, tak jak vole v traileru se chlubili tím, že to bude neskutečně najetý, tak... Nevím, možná jsem na to ještě nepřišel, jak se to správně v tomhle 2K dělá, ale jako udělat crossover a potom vyrazit... Okay. Ty vole, kámo, vy jste u něj dva, stejně to nechytíte ten balón. No ještě, že Porter neumí střílet. Ale já schválně zkusím ISO z 45, jo. On udělá ten crossover a v momentě, kdy držím ten sprint, tak on nezačne sprintovat okamžitě, až třeba po dvou krocích. To znamená, že buď ten sprint se musí začít držet později, anebo samozřejmě musíš mít lepší hráče. Což by byla ta horší varianta. No nic, hrajem ISO, máme mismatch. Jo. Pomoc. Dobrý. Tak to snad ne. To snad ne, hoši, takovýhle koše na nás. Pojď, AD, chci od tebe slonu. Ale v některých těch věcech je to tukej jako mnohem víc realističtější, ale pak máš situace jako třeba tenhle stop jump, co jsem dal, kdy je to prostě klasický tukej. A nebo třeba stop jumpy, vole, když jsi wide open pod košem, že jo. Místo dunku, fast break. Money. Krásně. Tak ale ve zbruku za sklid, kámo. Ty bys chtěl dávat trojky z půlky, když nestříš trojky ani wide open, jo.
in command with a 13-point lead at the end of the quarter. Building this lead up in large part because... Engine na highlight je pořád stejný, pořád se koukáme na hráče buď z extrémní blízkosti, nebo to nevidíme přes texturu koše. Zkusíme ještě jednou pull-up. Doskakování balónu mi přijde o hodně lehčí, když teďka se to netýká téhle poslední animace, to bylo free. Ale přijde mi, že ty hráči jsou mnohem líp navádění k tomu balónu od AI než předtím. Předtím to bylo jako dost často, že doskakoval balón úplně na druhé straně koše a tak podobně. Bradifa, Patulda, nic. Ne. Jakmile to není prostě Green Machine, tak smolík, no. Kámo, to je movement brain dead jako vždycky. Dobře, pojď, dunk! Je to tam, Bronny James dunkuje! A i na overu 98! Money! Ej vole, kdybych neviděl ten excellent več u toho svého hráče, tak tomuhle bych fakt nevěřil. Jo, ale střelby, jako co se týče té střelby, je to fakt realističtější, říkám, ne všechny střely v klasickým nebo v reálném basketu padají čistý jak víno. Takže je fajn, že nám to tady 2K takhle dopřálo s těma animacemi. Samozřejmě máme i cut animace, nesmí chybět. Kámo. Ale jako co se týče té obrany toho Vincenta, šel s ním celou dobu. Ovládal jsem ho já, naváděl jsem ho na blok, samozřejmě proti takovýmhle dunkerům nemá šanci, ale aspoň tam něco dělá, ne jak v loňském 2K, kdy ten borec, když bylo jasný, že ho prostě nemůže kontestit vertikálem. Nádherně. Přes Jokiče to je zadarmo, hoši. Zrony od balónu jsou tady docela peklíčko, no. Tady jako není o čem. Přepínání hráčů ve fast breaku funguje pořád stejným způsobem, na co přepínat na hráče, který je metr od balónu, když můžeme přepnout na hráče, který vůbec u toho zakončení není. Aha, že? Ale bude to samozřejmě chtít zase nějaký čas na to si zvyknout, jak některé věci v tom 2K fungují. Jak některé věci se změnily. Třeba tohle je blbost klasická. Místo toho, aby šel do koše, když držím analog směrem ke koši, tak týpek zakončuje fadem, protože před ním nikdo není. A šestky slide late fungujou, no tak aspoň něco. Nic. Ty vole, Jokičovka klasická. Money. A je tam taky nový engine na animaci toho, té plynulosti. Třeba teďka jak střel Rui tu trojku, tak ta byla díky tomu novému engineu takhle pěkně plynula. Takže se to dá mnohem líp, pokud samozřejmě někdo nemá shot meter, tak se to dá mnohem líp odhadnout, kdy je ten správný čas na to dát. Má pravdu ten chlapec. Tak to zase kámo klídeček. No defense. No jako nevím hoši, kolik kdo z vás viděl zakončení dunkem v klasickém basketu, ale myslím si, že tak moc času na to ty hráči reálně nemají, ale nevadí. GG boys, nový 2K, nový gameplay, máme za sebou samozřejmě player of the game LeBron James. A kdybych to měl srovnat s loňským 2K, rozhodně, konečně jsme se dočkali velké změny. A je tam samozřejmě spousta chyb, tak jako vždycky, string ball, občasnej propad v obraně a tak dále. Tak dál, ale celkově bych řekl, že to stojí za to si to pořídit. Je tam obrovský skok oproti loňskému 2K a přijde mi, co se týče diváka, který se dívá na ty jednotlivý pleje, je to mnohem realističtější, ale tak nějak na určité dobré kvalitní mezi tím, že se to ještě dá jakým svým způsobem ovládat ta hra a aby to vypadalo reálně. GG's. This motherfucker don't miss.